Takže ahojky lidi, dneska vás chci přivítat u nové série a taková menší informačka ve videu. A nebyla by to náhodou série z Minecraftu jen tak, ale mám tu hosta, pozdrav. Jsem Brin, čili lidi. Dneska si zahrajeme Minecraft PE, to je taková ořezaná verze počítačové hry, což každý ví, takže nemusím ani říkat. Tak dneska začneme novou sérii. Teď vidíte, že jsem musel přeinstalovat Minecraft PE, což mě docela naštvalo. Mít ten skin. Omlouvám se rovnou za tohle, takže jako celkově já to mám už nainstalovaný asi jakou dobu, mám to nějakou dobu už nainstalovaný, ale takže já pojmenuju se macermu.cz. Tak, založíme náš nový svět, to už jsem tohle zkoušel jakoby na tom. Už jakoby zvuk a takový, jestli to jde dobře. No a založíme nový svět. Bude to survival. Nebo survival. Mluvím se. Takže... Na to spomněme v dobrém biomu. Jo. Nějak extra jsem to neladil, jakože třeba větší biomy nebo tak, tady za to se omlouvám, ono se to možná i bude hryzat, počkejte. Dobrý, docela dobrý biom. Jako plynulo, ale... Březovej, a vypnutý, jakoby automatický skákání. A co se mi to hryže? Se předem omlouvám, že se mi to tak hryže, ale... Jak jste viděli, už to jedno video z série, která už asi nikdy nebude pokračovat. Tak to, počkejte. Za chvilku odešel, jsme tady. Já jsem si odběhnout. To je tam sudyně. Kdy se dojde docela i dobře naučit. A jak asi každý Minecraftový hráč zná, tak bude z toho pumpkin a pie. A nejdřív bychom mohli nějaký sezenit se ty dýně. Jo. A to bychom měli zásoby. Jo, takže každopádně začíná taková trošku informačka. Mluvím se, že to seká, ale prostě pitomý. Takže začíná asi od teďka informačka v tomhle videu. Mluvím se, že mi to tak žve, asi do týhle série nebudu pouštět moc zvuky. Ta písničky jako. Takže začíná teď vůtežka informačka, což je ohledně série, myslím, že Crash Racing Simulator. Myslím, že takhle se jmenuje ta hra. Natočil jsem jedno video, moc to neměl nějaký zájem, tak jsem, takže jsem teď asi jakoby historický sérii, nebo sérii o jednom díle, historicky už nebude fungovat, to bude netočený. No a každopádně doufám, že se vám bude líbit vlog 7. Doufám, že se vám poslední dobou líbí, doufám, že máte dobrý ohlasy ohledně toho, jakoby, od vlogu, jak víte, částečně víte, ale já to vím víc ohledně toho. No, tak ohledně toho, že ty vlogy dnes už pokročili na druhou metu, takže třeba, jakože tam třeba mám písničky v nich, třeba se mi tam ukáže moje jméno nebo tak to vám dám možná do popisku videa, pokud na to nezapomenu, tak to točí třeba přes tablety nebo přes mobily, tak vám dám na odkaz, je to myslím, že jenom na Androidy, tak vám dám odkaz,
Do popisku videa možná, pokud nezapomenu, ale dám určitě do popisku videa Sempre kanál. Takže jo. Já teďko něco řeknu ke hře, že asi málo kdo z vás ví, že je větší šance, tedy menší šance, když se vám spavne dýně někde, než abyste našli diamanty. Hou. Co jo. Takže proto je lepší hledat si ty diamanty, když byste se rozhodli. Jo. Tyhle videa budou asi po 15 minutách a budou pěkně sestříhaný nebo tak, takže já asi za hraní 15 a půl hodiny nebo 15 minut prostě to možná zestříhám nebo ne. Budu se možná omlouvat za zmatený střihy, ještě se učím trochu, takže to se předem omlouvám. A mohl bys mi čekat dřeva? Jo, přemýšlím nad tím. Hele, pasátko, plezina. Aspoň nějaký základní dům bych měl. Jo, dnešní díl bych chtěl udělat dům, anebo bych chtěl udělat video. Aspoň nějaký menší dům, no. Ano. Tady Semper už má zkušenosti, protože už jako má asi některých mohl bych si říct, že má už 1000 hodin možná i koukání na Minecraft, nebo prostě vyloženě hraní Minecraftu. Prostě je asi v tom hodně dobrá, lepší než já, protože já jakoby baví mi Minecraft, ale ne tak jakoby než normální třeba hry. Podle mě Minecraft je docela dobrá hra, třeba jenom na prostě klid. Jen odpočívání, no. Tohle není hra, nějaká vlastně šíleně rychlá střílečka, že musíte přemýšlet nebo tak. Tady je to prostě míru milovný, nuda, nebo nuda to není, ale prostě. Prostě. To zase tak míru milovný, to není. No to asi ne, no. Zombíci skeletony a tak dále. No jo. Možná za kamerou budeme dělat různý... No. Videa, abych to upravil třeba, ale budeme se snažit třeba za kamerou, třeba teď uděláme domeček, ale nebude moc dokonalý, tak dáme za kamerou, uděláme domeček, potom se vám třeba přihlášíme zpátky ve druhém díle. Tohle je blbej strom, to je takzvaný Cripple strom. No, a z něj vždycky padá kolem 30 dřeva, akorát je to jako otravný, že nemůžete těžit jenom nad sebe, co musíte. Oho, já tohle kašlím. Mohli bychom natěžit i nějaký březový, aby to bylo takový barevný. Jablíčko. Až budeme mít goldy, tak bych udělal golden apple. Nejlépe enchantovaný. Jo. No, to potřebuje ty zlatý bloky, ne? Jo. Bohužel není to tak jako na starší verzi, když jsme postačili indity. Jo. Takže jo. Přemýšlel jsem včera, už jsem si nainstaloval módy do Minecraftu PE, ale nejsem s tím spokojený, protože na tablety to není moc dořešený, že polovina módů se je úplně na prd, nebo nejsou dodělaný, nebo tak. Ale přemýšlel jsem nad tím, že bych rozjel ještě jednu sérii, třeba testy módů do Minecraft PE. Takže tak. Co si udělám to, že pokud si tenhle jeden břízový strom a začneme teda dělat někde domeček. Možná v této sérii to bude tak třeba série o 20 dílech, 30, prostě kolik jich natočíme. Máme před sebou ještě měsíc prázdný, takže... Nebo aspoň tak, no, takže, že bych třeba každý den možná vydal jedno nebo dvě videa, prostě podle nálady. Jo. No, tohle video už se bude dávat... k 15 minutám, takže jo. Takže asi dneska nepostavíme dům, ale už se na něj připravíme trochu. Že já třeba za kamerou budu chvilku třeba půl hodiny těžit nebo tak. Podle toho ještě budu mít čas ještě. Takže jo. Po tohle video bych se s váma chtěl rozloučit tady taky se Sempry. Takže ahoj. Takže zítra nebo dneska budou ještě dvě videa podle toho, jak budu mít náladu. Takže kdo má nutkání, dejte odběr, komu se líbily video, tak dejte like a já se budu těšit u dalšího videa a zatím. Ahoj.